Samozřejmě je to první trénink, je to po nějaké dovolené, tak je vidět, že hráči jsou nadržení, tak to prostě to tak je. A ten trénink samozřejmě měl ty parametry, které jsem očekával, a jsem rád, že to tak vypadalo. Já jsem tady nový a noví kluci jsou tady taky noví, takže pro mě jsou to všichni noví. Ale já si ani nemyslím, že to jsou hráči, kteří by tady nějak se měli okoukávat. Jsou to zkušení hráči, kteří prostě přišli a kteří by měli naskočit a měli by Baníku pomoct v těch dalších sezónách. Teď máme takových těch 10 dní, takových těch složitějších pro hráče, to znamená, že každý dopoledne trénink na hřišti a každý odpoledne nějaká metráž, kterou prostě potřebujeme zvládnout v tom prvním bloku, který nás čeká. Já mám jenom informace, protože oni vlastně absolvovali včera a předčerem, takže podle těch výsledků, že jsou hráči připraveni, že asi měli totiž, takhle my jsme nezačali dneska, ale oni už vlastně měli blok, kde individuálně měli prostě nějaký tréninky, které splnili, a vypadá to, že to vypadá dobře. Tak zatím ne, protože my jsme měli něco rozjednaného a to padlo, takže já bych nerad říkal nějaký jména, a já mám takovou zkušenost, že když se řekne jméno, tak na druhý den to je jinak, a většinou potom si to vyčítám, protože najednou se dějou věci, které třeba se předtím ani neděly. Tak určitě v tom prvním bloku, než pojedeme do Polska, tak určitě všichni dostanou prostor, a myslím si, že to budou takové ty zkoušky, a když to zvládnou dobře, tak to není důvod, proč by se nemohli vrátit na delší dobu. Tak Laco Takáč určitě je zkušený hráč, má spoustu lidí, já nevím, kolik startů, už možná ani nejvíc, možná tady v Baníku Palaštín. Takže je to vlastně zkušený hráč, který už odehrál spoustu ligových zápasů, a samozřejmě tou svojí pozici budí respekt, takže určitě je to dobře, že takový hráči do Baníku přichází. Tak vzhledem k složení toho mužstva spíš šestka, jako jo, protože stopeři tady jsou, a my samozřejmě potřebujeme i trošku takovou tu výšku a důraz v tom středu pole, a to on splňuje. Tak Friďas může vlastně hrát ve trojce, může hrát ve čtyřce, takže ono jeho výhoda, že dokáže i v tom postavení těch třech obránců se dostávat do pozic, kdy je schopen tu útočnou fázi podporovat ze strany, takže to je to komplexní stoper, který vlastně v té útočné fázi je schopen tomu mužstvu pomoct, takže jestli to bude klasický stoper nebo v té trojce, to teprve budeme zkoušet a uvidíme, co nám bude nejvíc vyhovovat. Tak my pracujeme na tom, takže to samozřejmě není žádná tajnost, že ještě stále hledáme hlavně ty krajní hráče, kde bychom chtěli ještě nějakého hráče přivést. Bohužel to, co jsme měli vytipováno, tak momentálně to vypadá, že to nevyjde, ale určitě neznamená to, že se nějakým způsobem pro nás přestupní termín uzavře. Mhm. Tak jsou to všechno hráči, kteří vlastně měli reprezentační povinnosti. Takže samozřejmě tím, že ta pauza je dlouhá a my nehrajeme tak jako třeba v jiných klubech, kdy se hrálo za 14 dní hnedka zase kvalifikace, kde ti hráči prostě tolik volna neměli, že jsem četl nějakou stížnost od jednoho člověka, že někteří hráči dostávali málo volna, ale bylo to samozřejmě zapříčeno taky programem, a vzhledem k tomu, že ten program tady je pozdějiš, tak samozřejmě reprezentanti dostali teďka další volno, nebo ne další volno, ale dostali extra volno a zapojili se mužstvu později.